Ježíš, proč čakra vím? Máš ho tam, vole, dělej, vykoukni Štajnu a jemu, jeb mu. To není spíš vibrace, vole, jsi špatku. Jsi špatku hrde, léž, vole, tak se mi to líbí. Kolik je to? Kolik je to? To je klasiku, víš co? Seno, sláma, neulevej se. Tohle on je bacha na dlouhý. Seno, jdu tě pohlídat. Nahoře, jak ležím, tak v rohu úplně. Vidíš ho tam? Už já tam byl vidět. Nedělej, že ho tam nevidíš. Hala, za děláka. Kolik jsme vydávali první? No to bylo Štajná. Kolik to bylo první to? Hej Štajno, když mi řekneš, kde jsou, tak já to půjdu plásnout, jo, tam, kde nejsou. Tak jo. To vypadalo asi nebe, ty vole. Jak je nejistý, klubšatej. Svěťáky nejistě. Úplně najistotu, čumdivej, úplně najistotu. Viděl jsi ho, vole, tomu úplně vystrašil čuráka. Na jumpu Štajno asi. Jo, je tam čurák, chlupatej. Jo, je tam. Slipa, plesk. Nice, kolik vyhráváme? 10-8. A to to nepočítalo, u 5-5 to to nepočítalo. Nebo ne, a teda to skončilo. Mě páj na dlouhej. Mazej! Co to je mazej? Na dlouhej snipa. O ježiši bože, přitlač, o. Jump! Duplácat. Minus. Jsem ho vystrašil, viděl jsi, jak jsem ho vystrašil tím plentem, úplně byl nejistý, jo. Dělej. No jo, už pořád. To je vůl, já myslím, že to... On mě viděl, čurák. Já už mu že tě dá. Jsem myslel, že si zlomí nohy. Atlet, ty pičo. Atlet. Na 12-8 to bylo. Náčku. Dole. No jo, mazej. Hej, debil. Čum, teď se si máš tady ukáknul, ty jak tam na tebe vyskočil. mazej. Já mám monitorné, ty vole. A ode mě skočil od levý strany do půlky, víš co? U vás to asi přeskočil, co? No piči, ale tak nekecej to zbytečně. Dobře, ok, promiň. Ty vole lagy! No, aspoň to. A dlouhá je snipa. Půjde na pytlovku. Ani hit? Piče, mám každou chvilku jenom zbraň, ty vole. Ty vole, ty máš dvě AKčka v ruce, ty vole. Dvě malý. Piču, vole. Modrý je červený. To je v nápada, sám modrý malý. Budu nosit moc nosit dvě, když ho mám. On ví, že tady jsem, vole, čurák. Koukej ho. Mrt. Ale hovno, vole, brzko. No ty vole, to byl řízek, ty vole. Hovno, to brže žila. Kej lampa. Ty vole, jsem si teď prdnul, ale tichej, za to se stydím. Nemůžu se považovat za chapa. Takže když mě viděl. Dálky tě vidí. Sadí se, že ne, neuvidí. Když nemá 800 na 600 a všechno vyplý, tak mě neuvidí. Z jaký strany? On to ví. Já jsem to prostě věděl, já jsem úplně proplul. Hej, už to je hodně, ty vole. Už je 16, 10 tisíc. Dohnali nás o dva body. 16, dohnali nás. Bacha, máš špatný granát. Vím, ne, probíš se, musí bot, vole. Ačko minus, pojď já. Ty vole, jak jsem myslel, že ho přesem betonový barák neprostřelen, ty vole. Kulka prolítla, víš co, dírku tam byla. Tam, jak myši, víš co, znáš to? Ne, počkáme dva dny, abych vás nastřelil, ty. Koukaj, co točím na tu paletu. Minus A. Viděl, já vyskočil paletu, hoši, a tak si vysrte hovno. To se frajer. Ale když je hovno se vysrano. Tak to je hodně v píči, to jsem dostal dobrou hlavku. Málem, to bylo rameno. Mazej. Hej, Štajno je tvůj. Kudlu, pojď. Z boku a vytáhni hned. Nice. To musel pít na hůku. Ještě mu ho rozhoupal, vole, ve skoku. Ještě bot a vyhráli jsme. Tři.
Hej, to je dobrý, ale vždycky, to když mám Facebook to je olympiáda a prohráváme, tak to vytáhnem. Cože? Vždycky, když prohráváme a mám snipu, tak to vždycky vytáhnem. No. Na dlouho je tam. No. Modrej. A tu, a tu. Plus za 100. Modrej nahoře. Krásná schovka. Nahycovanej. Až tam postojí sandwich. Neumírej, neumírej! Už je dole. Ozum, promiň, ty vole. Ty jsi podal jako mě předtím, ty vole. Čurák. Už tady vyjde a budem krajfat do huby, ty vole. Já už úplně, jak se tam dostal, ne? Uchu, já jsem viděl takhle nahoru, ne? Já nohy jsem viděl boty, ty vole. Boty od Nike, ty vole. Ty čo na tady, asi víš. Čau, no. Já jsem na ně čekal, na buzeranta. Kus, pičo, kus. Co to? Co psal, nebo co? Na dlouhej! Ty vaš svět, ty jsi slepej. To by jí umělá fám. Hej, ale kámo, my už jsme vyhráli, ty debile. My bylo to 12-8. Bylo to 12-8, chceš facku? No 12-8, ale tak máme 19, ne, ty matikáři. A já už tady hraju ten pro píču. A tě píšu GG, ne, ty vole, tak to je for fun, ne. Cože? Ty vole. Wow. To je dobrý Spider-Man, ty vole. Jdu na Mazej. Jdi na Mazej, jo. Já jdu do prdele. Tam už nejdu. Čekaj, dopíš, mě dovolá. Hej, chlapi, můžete dát timeout, vole, na 40 sekund, nebo třeba otevřit kluku. Jen jdi, dělej. Ty vole. Co si se vrátil, hovno. Já jdu Bčko. Teda Ačko. U Heliny. 20. Jsem tady. Vy jste vyhráli jedno kolo, ne? Říkej, ty vole. Kde jsou, řekni mi to. No, modré. Ha, modrým. Modrá. Minus modrý. Elektrika. Minus. Tak dobře, já musím hočit, čau hoši, čuce. Kam jdeš?